Zdravím vás u nového data, takové čtvrtý díl z Real Craftu. Za kamerou jsem jako obvykle nic nedělal, myslím, snad ne. Dal jsem tady vypalovat to železo minulou epizodu, takže si ho vezmeme, měli bychom z toho dostat nějaký expy. Máme 8 levelů, což je paráda, protože my už bychom si měli být schopní dát si ten poslední bod do defense a už můžeme mít železný armor, takže to máme krásný začátek epizody. Každopádně, ještě než úplně začneme, tak bych vám chtěl zase strašně moc poděkovat za podporu minulého videa, zase za nějakých 24 hodin jste tam naskládali přes 100 lajků, takže za to vám strašně moc děkuju a zase se budu opakovat. Pokud se vám tahle epizoda bude taky líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát zase like. Pokud tu zanecháte zase něco přes těch 50, tak budu strašně moc rád. A vidím, že vás tahle série pořád ještě baví, tak bych chtěl říct, že pokud u mě nemáte odběr, tak ho rozhodně dejte a zapněte si notifikace, protože teďka docela často nahrávám. Snažím se o obden vydat aspoň jednu epizodu, takže pokud ji nechcete zmeškat, tak to rozhodně udělejte. Každopádně my už se teda do toho pustíme. Psali jste mi zase nějaký rady do komentářů a i třeba to, že ta pixie, kterou jsme našli vlastně v tom Dark Oak biomu minulou epizodu, takže se dá chytnout do nějaký flašky nebo do něčeho, takže to bychom někdy v budoucnu taky mohli zkusit. Taky mi tam jeden fanoušek psal, že tady se to dá docela očízovat, když máte vlastně ten skill, že když kopete nějaký orečka, takže vám to z toho dává XPčka, takže se to dá docela voxat tím, že vlastně vy to, ten třeba iron například vytěžíte, dostanete z něho XP normálně, zase ho položíte a zase ho vytěžíte a zase znovu dostanete XP, takže ono by se to dalo docela voxat, ale já to asi tak dělat nebudu, protože to by asi zkazilo docela ten jakoby progres, protože kdybych si takhle mohl všechno nafarmit, tak by to bylo pak strašně jednoduchý. Jako kdybych byl fakt hodně velký nouzej, že už nevím, že už bych nevěděl, co mám dělat, tak bych to asi udělal, každopádně zatím ne. Tak, už můžeme mít železný armor, takže ten si hnedka vyrobíme. Jo, tady to mám. Wait, what? Mě to neudělalo ty kalhoty, no nevadí. Tak, tak a tak. Paráda, takže už máme krásně železný armor, takže teď už se nemusíme nic moc bát toho, že by nás něco instakillo. Každopádně, ještě bych si docela rád udělal železný ten shield, takže to bychom si udělali. Jinak taky jste mi psali, že ty rostlinky mi, nebo ten wheat mi neroste z toho důvodu, že v tomhle modpacku jsou nějaký roční období, takže my jsme asi v nějakým ročním období, kde neroste wheat, nebo já nevím. Každopádně, asi časem by měl začít růst, každopádně teď momentálně nám neroste, takže jaký tady máme tohle ironový? Iron Tower Shield, jo. Maximální protekce je skoro dvakrát taková, jak u toho našeho stoneového, takže ten je hodně nice a dokonce ho můžeme i používat. Takže ten bychom si vyrobili, jelikož ten by nám taky mohl zachránit krk. Takže to si vyrobíme. Taky jste mi psali, že... Počkej, pravím, že jo. Taky jste mi psali, že když půjdeme k tomu velkému stromu a začneme do něj kopat, tak by se z něho měli začít spawnovat enti. Takže to bychom si taky mohli teoreticky zkusit. Tak, ok, máme krásně tady železný štítek, takže ten si nasadíme a máme nějaký větší defense aspoň. Myslím, že železný rapier zatím nemůžem, protože ten by vyžadoval 8 do ataku, jestli se nepletu. Rapier. Železný, ten je tady, jo, 8 do útoku potřebujem, takže ten si zatím nevyrobíme, bohužel. Každopádně to zase tolik nevadí. Tady tyhle jdou taky vyrobit. Silver. Ok. Silver jsem ještě snad ani neviděl. Silver ore. Ok. Každopádně, v dnešní epizodě bych šel asi zase na nějakou výpravičku. Já bych si teda vyrobil s dovolením víc toho. Nebo minimálně ještě jeden rapír navíc. Protože by se mohl docela hodit. Kdyby se nám tady ten, co máme teď, rozbil. Takže asi tady nakopu nějaký, nebo spíš vyrobím nějaký dřevo, ať máme. Tak, a mohli bychom jít ještě do toho Dark Oak biomu si tam zkusit nakopat nějaký další ty Dark Oaky, protože už toho dřeva moc není a docela by se hodilo ho mít víc, takže to bychom taky mohli udělat. Tak, cože jsem to chtěl, ten rapír si vyrobit, takže ještě kabel, ten už jsem si k sobě bral. Jo, tady jsem dal ten krafťák, okidoki, budeme potřebovat teda, tam je potřeba handle vlastně, že jo, takže tam budeme potřebovat ještě nějaký string, takže pro ten si taky budeme muset ještě zajít, ale to nevadí, to není zase takový problém. Vyrobíme si ještě jednu sekirku, protože tahle už nám taky skoro rupne, nebo za chvilku rupne. A to je asi jak všechno, pickaxe, no radši si jaký vyrobíme pickaxe, kdyby náhodou. A ten rapír potřebuje ten handle, že jo, jasně, a na to potřebujeme buď to kůži, anebo, jo, tady máme nějaký stringy, tak to je cajk. Takhle bych to udělal a cobblestone, takhle. Paráda, takže máme krásně nějaký věci do toho, do zásoby.
Tady to si všechno uklidíme a půjdeme teda zkusit nakopat nějaký ty další stromy a pak bychom se mohli zkusit vydat zase nějakou výpravičku, ale tentokrát o něco dál, jelikož už máme nějaký ten armor, takže už bych se za stolik nebal, že by nás něco úplně rozdrtilo. Jako, neznamená to, že máme železný armor, že nemůžeme umřít, jako to vůbec, ale máme o dost větší šanci na přežití, no. Takže, zajdem si semka dolů a podíváme se, jestli tady nejsou ještě nějaký takový ty stromy, který se dají pokácet najednou. A ne tyhle ty vanilácký, protože ty se mi moc kopat nechcou, protože z toho se myslím, tak může spawnout i ten end. Každopádně nevypadá to, že by tady byly nějaký další. Tamhle. Oj, teď se mi to seklo. A slyšel jsem kroky. Tamhle máme tamhle tu potvoru, ta by měla být, ale přátelská, ono se nám sakra smívá, no tak to není dobrý. Myslím, že by z ní měly padat slimeboly a slimeboly my docela potřebujeme. Co to tamhle to je? To je pavou. My docela potřebujeme na na lídy, protože mi taky psali, že to jsi posral? Au. OK, to nebylo moc příjemný. Ono kolem sebe má nějaký ty partikly, no tak to mě docela naložilo jako. No, málem jsme chcípli. To je dobrý. Každopádně jsme sakryš, teď mi něco zaskočilo. Jsme docela blízko domů, takže kdybych tam teďka chcípnul, tak to není zase takový problém. Tak to jsem nečekal, že mi dá takhle nakládačku, ty vole. Vidíte? Co to asi robíme železný armor, tak dostaneme tyho takovou, že už jsme s toho malem se nachcípli. Tak, tady mám zase nějaký ty pixíky, ale ty nás nějak extra nezajímají, já se potřebuji rychle dostat domů. Abych se vyspal. On to by nás taky mělo nějak vyhýlovat, myslím, že spánek taky hýluje. Takže to by se docela šiklo. Tamhle z toho velkého stromu jste nejspíš mysleli, protože já jinak nevím, z jakého stromu by se spawnovali enti ještě. Tak, vyspínkáme se. Já se zatím napiju. Tak, paráda. Taky doufám, že v dnešní... Tyjo, to healuje hodně. Jsem myslel, že to healuje jen trochu. Docela dost. Tak, teď nevím, co jsem to chtěl říct předtím, než jsem řekl, že to healuje dost, takže možná si na to vzpomenu, možná ne. Tak, teď bych si zašel teda skopat znovu ten strom, který jsme tam viděli předtím, než jsem se tak debilně vrhnul na toho... Na toho toho. Nevím, co to je za příšeru, už jsem pamatuju, jak se jmenuje. Takže to je někde tímhle směrem, myslím, že na okraji toho jezírka to bylo. Tak, jo, tady je. Tohle ta potvora hnusná, takže k ní se už zatím přibližovat nebudu. Tak, budem kopat a pěkně poslouchat. Budu doufat, že ten strom na mě nespadne, protože to by asi nebylo zrovna příjemný. Je, ale kope se jako docela dlouho, no, not gonna lie. A až půjdeme na nějakou výpravu, tak asi taky budeme muset jít jenom jako do jednoho směru, protože jinak bych asi už netrefil domů. To je taky dost možný. Tak dalších 23 dřev, to je hodně slušný. Tak, tebe tam radši nechám. Tamhle byly nějaký ty dinosauři, nějaký ty maky, nebo jak se to jmenuje. A z těch myslím, taky padá docela dobrý maso. A taky se dají normálně pěstovat, nebo ne pěstovat, chovat. Stejně jako, oj, creeper. To ses posral? Fireball je na mě budeš házet? Ale očividně ne moc často, a už. Tak počkej, tebe můžem uvokcat teda takhle. Kam si zales? What? Je tamhle. No, nechám tě tam, nebudu zbytečně riskovat zase. Půjdem třeba tudy. Takže půjdem tak plus minus jedním směrem, takže půjdeme... Oni tady nejsou souřadky. No, tak budu doufat, že půjdu pořád stejně, jinak netrefíme domů. Každopádně nějaký ten průzkum by se docela šiknul. Tak, tady ty dinosauři by taky měly být přátelský, myslím. Myslím, že dokonce mi ani jako vůbec nic neudělal, i když je takto budu zabíjet. Takže si tady na nich můžeme nafarmit maso, aspoň pěkně. Ukáž. 6 mas ze dvou, jo? Drapír je hodně dobrý proti neobrněným nepřátelům, tyjo. Tak, máme tady nějaký maso, to se dá, jo, to se dá taky naštěstí vypálit, takže to je parádička. Koně? Proč někdo partikly? Ona je tam, jo, ona je tam nymfa a healuje je, okej.
Tak to jo, tady máme další tady ten velký strom, takže ten bych si hnedka skopal. Tak radši pěkně budu poslouchat, kdyby na mě chtělo zase něco vylítnout, abych se z toho neposral zase. Budu fakt, že v dnešní epizodě to zase neposeru jak minule, že až tam mě něco nalítne a já se leknu, takže tyjo, vypnu nahrávání z toho až, tyjo. To by nebylo úplně nejlepší, z toho jsem pořád ještě nasraný, tyjo, že se mi to stalo. Každopádně co už se dá dělat, jo? Tak, come on, skopej se prosím, stromečku. Jinak, jaký jsou požadavky na železnou sekírku? Já jsem se ani nedíval. Tak, paráda. Iron X. Gathering 8, jo, ok. Do gatheringu jsem nedal ještě ani jednu. Hele, pumpkiny, můžeme je skopat? Nebo na to potřebujeme nějakou tu? Můžeme skopat, dejem. Tam jsem viděl něco v tom lese, to se mi zrovna nelíbilo. Někde se tady blázní havrani, tyjo, nebo co to je, vrány? Hej, mrdá jim, nebo co to je? Je to je zas tahle potvora. Tam mi sice nic neudělá, jako, že by mě chtěla normálně zabít, ale hodí na mě jako i brutální poison. Že, nebo nevím, co to bylo, ale vypadalo. To je jako poison, tamhle máme další ten velký strom, takže proto si možná zajdu, každopádně máme tady nějaký dinosauříky, takže ty si taky zabijem. Tak, paráda. Dávaj maso. To mám nějaký velký dosah s tím rapírem, ne? Nebo oni mají velký hitbox, jedno z toho. Takže paní rozhodně si nebudu stěžovat. Paráda, ok. Takže to už máme jako docela slušně masa nafarmenýho, takže i kdybychom šli hodně někam daleko na nějakou výpravu, tak jako o jídlo není nouze už zas takov, nebo zas taková nouze o to není, tak jsem chtěl říct. Už nám dochází pití, takže bychom měli už najít nějaký zdroj vody nebo něco. Tamhle vidím jezírko. Takže se nabumbám pěkně a můžeme jít dál. Tamhle máme další ovečky a velký strom, takže krásně dvě mouchy jednou ranou. Oh, ty kokos, tak to ne, kámo. Smrtka malá. Jau. Do hlavy, jo, přímo. Pojď níž, ty svině. Ono nepůjde níž. Ještě na mě dala nějakou insomniu, nebo co to je, takže já se nemůžu hejbat. Vůbec jako, to se hejbe za mě, kdybyste neviděli. No, já jsem docela v řitě, protože já nemůžu nic dělat, že jo. No, nemůžu, no. A ona dolů jako asi nepůjde úplně, no. Nebo se jí rozhodně nechce minimálně. Ani skákat nemůžu? Jo, pojď dolů, ať tě můžu zabít. Jeden hit by ti stačil. Come on, pojď dolů. Jseš takovej srap, ti povím. Dělej, pane bože. Co tady s tobou teď mám dělat, jako? Ne, kurva. Come on, man. Už jsem byl tak blízko. Jako bych se mohl zkusit prokopat dolů, ale nevím moc, k čemu by mi to bylo. Já se stejně nemůžu hejbat. Pane bože! Pojď níž, ty kurvo jedna. A nebo dál ode mě. Ať už po mně nejdeš. A neházíš na mě pořád tu insomniu. Počkej, už se můžu hejbat? Svině. Dobrý. No, skrz strom? A já až si prdel, jako? What the fuck? Odkud jako mě teď trefila? Svině jedna, teď si nemůžu vykopat ten strom ani. Jo, on je tady nade mnou. Nemůžeš na mě, co? Mám ještě ten boomerang vlastně. Ten jsem trochu zapomněl, ty, ale ona teď po mně jde jako prase, ty vole.
Abych docela nerad se od ní nechal zase trefit. Bych tady nepobíhal jak debílek. Ale už? Já už mě nechala, paráda. Nevím, jak daleko dostřelí ten boomerang. Ok, očividně ne až tak daleko. Ok, pořád ne až tak daleko. No se k ní jako nechci moc přibližovat. Sakra, už mě asi viděla. Teď jsem ztratil ten boomerang. Fucking hell, man. Kdyby ona ke mně šla aspoň blíž, když už mě tím debilním s tím debuffem trefí, ale tak což už. Pojďme dál. Tady máme další stromečky. Další ovečky, takže doufám, že se mi tady nespawne další, ty jo, hloupá ta. Smrtka. Ty jo, těch stromů je tady. To je maka, dobrý. A malá očividně. Dej jom. Ok, docela cute. Tak jo, jdem si tady nakopat další stromky. A nejspíš už půjdu zpátky, protože tady tím směrem je samej les, ty vole. Tady si budu chodit pro dřevo, tak možná. A nafarmili jsme si nějaký jídlo aspoň. Takže to se vždycky hodí. Máme 7 levelů, ani nevím z čeho. Ale no tak, já jsem z toho skopnul. Ty vole, debilní kořínek tady. Teda tady ten se těží ještě nějak extrémně dlouho, ty vole. To mi zdá, že to trvá snad ještě díl, jak tamten. Až teď na mě ještě spadne, ne, dobrý. Dobrý to je. Tak, dej mi dřevo, paráda. Už máme stack a 19 dřeva, not bad. Tak jo, půjdem zpátky. Nevím, proč mi tam zase svítí ta ovce. Každopádně už musíme jít zpátky, protože už se aj stmívá. Jako jsme tam strávili tyhle týden s tou debilní smrtkou. Tady by někde měla být, takže jedině, že už by se despawnila, což je docela možný, protože už jsem odešel nějakou tu vzdálenost. Nevím, jak daleko musíte od moba dojít, aby se despawnul. Každopádně mě až tolik teď nezajímá, se hlavně potřebuji dostat domů. Taky se divím, že jsem ještě neviděl ani žádnýho, jako žádnou lítající potvoru. Nejhorší, co bychom asi mohli potkat, tak je drak, co jsem se tak díval. Ale ještě žádnou lítající potvoru jsme neviděli, natož draka. Takže to ještě taky bude zajímavého, že někdy potkáme tyhle. Tak už jsme skoro, ojojoj, už máme žízeň. Ještě, že ta obrazovka vždycky tak jakože, nevím, co to vždycky udělá, ale je tak divná úplně. Vždycky se docela dobře pozná, že už máte žížu. Takže to je taky nice. OK, tam máme ty pixíky. A už máme docela jakože tmu, no. Se mi zrovna dvakrát nelíbí. Každopádně už jsme skoro doma. Tak, super. Finally home. Tak jo, pojďme se vyspat. Tak, dobrý, nespawnla se zase, Reaper debilní. Tak jo. Tak. Uklidíme si, co nepotřebujeme. Maso bychom si mohli dát asi vypálit, by asi nemusel být špatný nápad. Už mám docela dost vlny, takže to už taky můžeme používat. Místo těch stringů. Tak, tohle co si teda u sebe nechám. A co jsem to chtěl jít dělat? Já už jsem to zapomněl. Jo, co jsem to chtěl dělat? To jsem zjistil, když zmáčknu L-ko, tak mi to vyhodí takovejhle ten. Takovejhle jakoby, takovouhle tabulku, kde můžeme utrácet levely zase za nějaký perky nebo za něco. Flint harvesting, sprint speed, wood cutting, stone cutting. Stone cutting, increase stone harvesting speed, plus 30% speed per level. Ok, a to mi potřebuje 5 levelů? No. What? Co mi to spotřebovalo? Level spent 5. Teď mi to nic nevzalo. Wait, what? Current level. Cože? To teď moc nechápu. Prospecting. Potential to double or harvest. To je docela dobrý. Gain experience for money course. Jo, to jsme si vzali. Každopádně. Moc nechápu. No to je jedno, teď bychom měli kopat teda o 30% rychlejc cobblestone, což je nice.
To se bude hodit, jelikož asi půjdem kopat na chvilku. Tady ten všechen rok si předěláme na ten, na cobblestone, nebo aspoň takhle stáček, aspoň. Vezmeme si ho sebou. Vezmeme si sebou i nějaký torčky, ty máme u sebe, ale chtělo bych to jako už trošku víc, not gonna lie. Takže si uděláme nějaký štyky. Uděláme si styky, takže tady si položíme takhle to dřevo. Předěláme ho na styky. Proč to nejde zase, já musím jako z vrchu takhle na to klepat, jo. Tak tady to ani neskopnem, tak to budu muset udělat takhle. Tak. OK, to bychom měli 16 styků, to je akorát na stack torček, což je nice. Bum, paráda, a teď budu muset udělat teda ještě zápalky, které už si přesně nepamatuju, jak se vyráběly. Jo, 3 papíry a 3 stone slab, wood slaby, takže ty si udělám ještě. Si dokonce můžu vyrobit už teď, tak nevím, proč beru oak logy. Tak, tak, a come on man. Bum. Paráda, takže máme staka 19 torček zapálených, což je hodně nice. Tak, napápnem se, já si s ním ten romatun zatím. Tak, ok, zbytek už si nechám. Tak, ještě bychom si mohli vyrobit víc těch styků, abych si mohl udělat ještě nějaký pickaxy navíc, jakož to se taky může hodit. Ne, může, ale bude. Tak, spotřebujeme všechno to oukový dřevo. Udělám si víc těch štyků ještě teda. Tak. Okidoki. Tak a vyrobíme si tak aspoň 2 další pickaxy. Tak a půjdem chvilku kopat, jelikož potřebujeme za prvý levely a taky by se už hodilo najít nějaký to... No bo hlavně ty levely, aby jsme mohli začít kopat lepší orečka, že? Aby jsme mohli začít používat ironovej pickaxe. Tak, trošku víc jídla si vezmu a nejspíš i bucket vody by asi úplně nebyl špatný, kdybychom se náhodou potřebovali napít. Takže ten si taky vezmem. Plup, tak. A trošku víc masa bych si sebou vzal, takhle těch 15 matnů by mohlo bohatě stačit. Vezmu si sebou i ty náplasti, kdybychom je potřebovali použít, tak už určitě budem, protože pochybuju, že bychom tam nenašli žádnou potvoru, která nás bude chtít zabít. Tak, jenom abych si zkusil, jestli to funguje, když takhle si vždycky vykopu blok, hodím tam vodu, jo, může se z něho krásně napít, ok, paráda. Takže to takhle můžeme dělat. Co to tamhle to je? To je ta čupakabra pořád, už tam mi aj psali, že bych jí mohl jít zkusit zabít. Že by mi teoreticky nemusela ani nic udělat, pokud ji budu trefovat, takže to půjdem zkusit, ale myslím, že do těch cave systémů jsem lezl tady tudy. Že jsem to tam neměl spropojený s tím. S mojí bejskou, tak. A tudy někudy jsem šel. Jestli si pamatuju správně. Ne, tak ne, tyjo, kam jsem šel, jak jsem tam našel hodně toho ironu. Tady jsem našel tu potvoru, který jsem stopnul nahrávání. To byl jiný cave systém? Byl možná tady ten. To je dost možný. No, tudy jsme asi šli, jsou tu torčky, takže to by tak sedělo. Jo, už jdem pomalu k ní, takže ji zkusíme zabít, uvidíme, co se stane. Tak, tady by někde už měla být, stejně jedna. Jo, tady by měla být. Verdant Chupacabra. OK. Očividně jsou tu dvě, protože to slyším dvakrát ten... To chrčení, jo, jsou tu dvě. To není úplně nejlepší. No, tři tady jsou do... Au. OK, nevím, jak mě trefila, ale dobře. Tak teď úplně nevím, co mám dělat, protože ona mě dokáže trefit i takhle blbě, jo. Mě zkusit se nadkopat trošku. A jít po nich těma, no, boomerangem. Hej, trefil jsem jí. A mají docela dobře udělaný hitboxy, jako stačí jim trefit jenom úplně maličkou část těla. A už mají hit, jako. Takže... Za to je, musím jako docela dát kredit, za to, že udělali takhle dobrý hitboxy, lepší jak v CSku, ty jo, ne?
To asi vyskočil dva bloky, jak jsem moc... Au, vřiti. Svině jedna, i přes tři bloky mě dokážeš trefit, jo? To je totiž fér, ty vole. Já si myslím vyskočí, tak jsem už totálně vřiti, jako. A takhle bych ji asi mohl ustřílet, no. On je pode mnou místo ještě, jo. Ojej, taky můžu trefovat skrz blok, jo. Bojí. Get fucked. Ojojoj. Ej, já už jsem myslel, že mi spadl dolů, no, protože to bych byl jinak v řiti. Tak už chcípni. Kolik máš ještě životů, pane bože? Hej, já si srandu. No, si myslím. Tak, ještě tamhle máme tamhle ty, ale to by mě být mít už o něco méně životů. A co je tady to sakra? Nějaká myška? OK. Noj, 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 noj. To vůbec, kamaráde. Vůbec ke mně neles. Už má taky málo životů docela. Paráda, další down. Tak, já se radši vyhýluju. Já nemám nic moc poškozenýho. Já myslím, že mi dali víc damage teda. Dark Light level 2? A to je zase co? Co to je? Doufám, že to nemí lítat. Paráda. Co je sakra ten Dark Light? OK. Nějaký hnusný brouk. OK, to není moc příjemný. Tak se nám tam asi sekl pěkně ten, no. Ono to umí líst po zdech? No tak to mě poser. Au. Oh. Co to bylo? Ono se to na mě přilepilo, bo co? Tak ty jo, tak to bylo docela hustý teďka. Každopádně už vypadá, že jsme docela safe. Ale moc se mi tam skákat nechce, i tak. Proto je tady ta myška. Au, a what? To byl... Insanity mi dala. OK, Horus Fruit spadl z ní, OK. Cool. Tady máme náš boomerang. Oh, paráda, tyjo, docela jsme to ošéfili tady. Takže si tady pěkně nakoupem naší odměnu, což je iron. A její koul tady máme dokonce, z něho je taky docela dost XPček. Jenom škoda, že tady není tyjo nějaký vein miner nebo něco. To by bylo OP, ale zase docela bych řekl. Tak, dokonce iron zatím je, takže parádička. Ale jako už nám nic moc nedělají, ty mobové. Jakmile jsme si udělali ten ironový armor, takže to je docela nice. Nevím, diamantový asi tady jde udělat, ale jestli je nějaký lepší po diamantu, ještě to nevím. To už bych se musel podívat, protože zase tak dobře se v tom modu nevyznám. Jakože spíš vůbec se v něm nevyznám, takže nevím, o čem mluvím. Tak, nabumbáme se. Tohle si dám radši do hotbaru, kde bych to náhodou rychle potřeboval. Tak, půjdem tady dolů, vidíme, co najdem tam. Velkou díru do země, OK. Tak budem radši kopat tady nahoře, ještě dokud můžem, dokud tady je co, teda spíš kopat. Tak, vám, že mi se tady nespawne nějaký ten Earth Golem, nebo Earth Elemental, nebo jak se to jmenuje. Tak, ropil mi pickaxe, ale ještě jsme si vyrobili nějaký další. Tak, OK. Omlouvám se, ale já jsem takhle ticho a tyjo, protože poslouchám kroky, kdyby za mnou něco vylítlo, ale... No to už jste asi zvyklí. Zaseš myška se tady spawnla, jo? Au. Svině, ne! No, jsou tu dvě, paráda. A my proč nepoužívám ten štít, ale OK. Jo! Svině! Oni mi dávají ještě takovou tu hovadinu, že... Se nemůžu hejbat podle toho, jak já chci. Yeah. Fucking hell, man. Zrovna jsem mluvil o tom, že mi nedávají takový damage, jo.
vole, kolik má životů? Já mám weakness na sobě, aha, tak proto. Hej, ale už. Já bych měl v hotbaru aspoň ty irony debilní. Hej, vůbec nic nedělám. Ale vůbec nic. Tak já jsem asi docela v řiti, protože jako teď nevím, co mám dělat. Jedině se nechat hitnout, jenže to tady pak budu lítat tak debil, že jo. Tak braň se, no. Ty mě poser už fakt. Jak to, že jí nic nedělám do prdele? Nech mě bejt, svině. Tvě, ona po mě pořáde. Ještě je noc, to je taky parádní, ty vole. No tak to je úplně super. Počkej, my tady máme zkratku vlastně, ještě že tak. Tak, vždycky si nechávej ty vole debile v hotbaru aspoň trochu cobblestone, aby ses mohl zastavit, kdyby ty vole tady na tebe něco nalítlo. Ale na to jsem asi moc blbej, ty vole. Tak, radši si healnu hlavu, než půjdem spát, protože kdyby na mě chtěla vylítnout ještě nějaká smrtka nebo něco, to bych asi jak jen bylo úplně příjemný. Tak healuje se nám to, paráda, healuje. A tělo ještě, protože to jsou takový nejsmrtelnější části, který bych docela nerad, na který bych docela nerad umřel, no, not gonna lie. Jo, dobrý, žádná smrtka se nespavnila naštěstí. OK, tak docela zajímavá epizoda zase, ty vole. Aspoň trošku víc akce v té epizodě bylo, si myslím teda. Na mě to bylo až moc akce, ale nafarmili jsme si tady aspoň nějaký zase čupakaberský masíko, takže to je taky fajn. Hodíme si semka nějaký koul. Tady to takhle nechám ještě a přesto vypálím. Počkej, what? Jsem dal ten druhý, jo, takhle, ok. Vypálím tohle tady a tohle zatím nechám tady. Tak jo, já myslím, že jinak by to pro tuhle epizodu mohlo být všechno. Já moc doufám, že se vám líbila. Pokud ano, můžete říkat like, pokud ne, dejte dislike. A pokud se to ví, nezapomeňte na ta dobrá, taky si zapnout notifikace a těm, takže já mi příští upload. Každopádně já jsem elektrovat, doufám, že si jim udáš videa. Čau, čau.